ten výsledek vůbec neodpovídá mým představě. Klidněte jenom, to jste to zažili. Vím, že v tom nejsem sama. Držím se zuby nechty Pána Boha, protože vnímám, že bez něj prostě to nejde. Já si ho představuji jako takovou nějakou tu studnici, kdy když si ji nechám zarůst nějakou trávou, nebo když se od ní vzdálím, když zabloudím, tak pak můžu mít velikou žízeň, ale těžko se mě ta cesta zpátky hledá. Ježíš je Pán Pánů a Král králů, haleluja. Dostal jsem negativní zpětnou vazbu od učitelky. A začal jsem se vymlouvat. Nenastartoval jsem auto. Spletl jsem si kluka s holkou a naopak. Byl jsem nemocný a přesto jsem šel do školy. Přetáhl jsem velkou přestávku a nikoho jsem se neptal. Nejsem dokonalý lektor, ale jsem dokonale autentický. Já jsem zjistil, že ani učitelé, ani školy, ani ředitelé, ani ty děcka nejsou zvědaví na nějakýho Pana Doknolýho, protože takový dítě, ani takový učitel, ani takový ředitel s váma nechce sdílet vaše, z jeho chyby. On nechce sdílet svůj život s někým, kdo si připadá dokonalý. Když uděláte chybu na tom obraze, tak vy máte možnost to buď to vyhodit, anebo prostě přemalovat. A mě to baví, protože často to přemalování je sice náročný, ale můžete z toho udělat něco ještě lepšího. Tak já si pozbudit, že zažil jsem v majáku spoustu chyb svých lidí kolem, ale vždycky jde o to otevřít prostě a jít dál. Nežít z té viny, z toho Adama, ale přijmout tu boží milost a stát v těch božích věcech.